Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska je speciál, protože mám narozeniny 34., takže je to fantastický. A říkal jsem si, jak líp to oslavit než úžasným projektem. A dneska začíná v pořadí už třetí veřejný, z hlediska toho, co je veřejný, leak nějaký sekty. Už jsem začal to celý líkama ohledně scientologů, který dále pokračou. Pokračovalo to líkama přes 12 kmenů, na který teda byla strašná bouře. A teďka jdeme na lík o další komunitě, do další sektě pražský, a to jsou Shincheonji. A já jsem dlouhou dobu byl hrozně milej na ně, jo. A opravdu jsem si myslel, že ti odborníci jsou na ně zlí. A věřil jsem jim a prostě trvalo mi několik let, než jsem zjistil, že i mě jakoby neustále vlastně oklamávají a gaslightujou, i když vlastně jako nemám zájem být člen a jenom mě to jako zajímá, chtěl jsem jim pomoct prostě, aby dokázali vysvětlit ty svoje nedorozumění, ale prostě chtěli se mnou manipulovat a mrzí mě to, protože tam mám spoustu přátel a myslím, že ti lidé jsou vlastně v reádru velice dobří a vlastně řekl bych, že skoro, nebo takhle, do nedávné doby jsem si myslel, že největším problémem a jediným problémem té církve je to, že nezveřejňuje, co vlastně dělá, jo, to, jak loví zájemce, jak si má, dá se říct, jako manipuluje nebo prostě jako pracuje a tak dál. No ale potom včerejším svědectví to začalo jít docela drsně. Jo. Ozvalo se mi asi 5 dalších lidí, který na svědectví toho kluka, o kterém jsem mluvil včera, tak vlastně reagovali tím, že mi napsali, hele, tohle je fakt super, že s tím začínáte, já prostě chci taky přispět. A poslali mi spoustu dalších materiálů, takže mám další a další kázání, další a další interní materiály. Jedním z nich je třeba poměrně nedávný materiál, který se týkal vyloučených členů. Kdy prostě oni se takhle oznamují, jako s kým se nesmí bavit, a tam je to přímo napsané, že kdokoliv, kdo s nima bude udržovat kontakt, tak už jako může být taky vyvržen. Což je přesně důkaz, že to takhle dělají, oni to prostě Shincheonji zapírali velice dlouho. A dneska mu chci ukázat přímo první, a to je právě ten jako narozeniny, prostě velká oslava. Dneska poprvé vlastně dojde k tomu, že budu líkovat nějaké audiostopy. Zatím to byly vždycky jenom dokumenty, jo. A tentokrát už jsou to audiostopy. A je to z nějakého interního školení, jo. Představte si, ten kluk prostě tam chodil, byl nějakým prostě lektorem, já nevím co, a už to začalo být docela drsný, jo. Musel tam trávit strašně moc času, já jsem mluvil o spánkové deprivaci, prostě spal 5-4 hodiny denně prostě, protože neustále musel pracovat pro Shincheonji. Jsem si říkal, tyjo, to je fakt šílený, jak ten systém funguje. A on mi říkal, že právě jednoho večera, právě tam byli hrozně dlouho, na té palmovce asi, a prostě do noci zase, prostě představte si, že už jsou 2 ráno a teď vy jste dlouhodobě spánkově deprivovaný, prostě nevyspalý, unavený, neustále brainwashovaný těma jejich setkáníma. Jste tam neustále, kromě své práce nebo brigády nebo školy, tam jste neustále. A jestli jste slyšeli pípnutí, jak to mi akorát tady někdo poslal další leak o Shincheonji, super. V této nahrávce, ta je z roku 38, protože Shincheonji mají vlastní letopočet, jo. Takže od roku 1984 si připočtěte 38 let a počkejte, ale to by znamenalo, ne, já mám pocit, že tohleto je z roku, my tvrdili 2020, což je zvláštní. No nevím. Každopádně je to nějakou dobu starý, ale možná ne, možná je to rok starý, jenom z roku 2022 asi, jo. A to je neustále prostě, oni jim tam vlastně vyčítají. Teď si vemte, že vy jste takhle už unavený a tak dále, děláte všechno. A oni vás najednou pozvou na drill další. Protože nejsou dostateční čísla, nepřišlo dost nových členů, takže neděláte dost. A posloucháte tam prostě půl hodinu řev nějakýho typka, který ho ještě na vás řve překladatel, který vám to překládá. A vlastně vysvětluje vám, že děláte málo, že musíte pracovat. Jak to, že nepracujete dost? Podívejte se, všichni chodí do běžné práce na brigádu do školy prostě a stejně pracují prostě pro Shincheonji non-stop. Vy jste pracovníci prostě, vy musíte to dělat. Co děláte, že to neděláte? Vy nenávidíte Boha, vy nenávidíte člověka nebo co? Musíte to dělat.
A ten týpek mi říkal úplně, že prostě byl z toho tam úplně v píči a že i ty lidi tam prostě brečeli, třeba nějaký holky, že z toho byly fakt jako špatný, jo. Vemte si, že jste totálně takhle zničený. A zase, prostě musíte ještě víc a zítra vstaňte ještě dřív o hodinu, abyste ještě víc toho zvládli. Jo, to podotýkám, že ještě museli o tom udělat nějaký special video, každý den podávat reporty, dopředu si napsat, co přesně v jakou hodinu budou dělat a kde se budou nacházet, aby přesně Shinchonji mělo přesně přehled nad těma svýma členama, každý den, úplně strašný prostě. Jako pardon, mně to přijde opravdu hodně drsný, jo, co se mi dostal od těch všech různých členů, oni každý taky zažil jako něco jiného, což je jako docela, nebo ne úplně vždycky jiného, ale jako spousta těch věcí jsou strašně originální. A je to jako nesmírně creepy, no. Já vám teďka pustím část toho videa, nebo toho audia, abyste si udělali představu, jo. No. Takhle to pokračuje dál a dál. Je to docela drsný. Dám vám někam, přemýšlím, kam to teďka, jak to udělám. Prostě brzo líknu, já jako celou nahrávku klidně líknu. Já ji asi dám zatím na Hero, že ji dám jakoby na konec tohohle videa úplně celou, ona trvá půl hodinu nebo hodinu, prostě celý. Já vám to dám úplně celý, abyste měli tak, jak jsem to já dostal, abyste to neměli jakkoliv upravovaný, jo? Ale tuhle tu pasáž, tu jsem vám musel pustit prostě zvlášť. Já si myslím, že tam je vidět jasný jako překračování už nějakých zásad, jako normálních. Myslím si, že to je dost skandální samo o sobě, jakože o tomhle by třeba měli psát jako i novináři, prostě, že tohle to se fakt děje, jo? A vemte si, tohle je prostě jejich hlavní pražská odbočka, jo. Na začátku jste viděli, na začátku tohohle celého videa jste viděli jejich we are one. Tak tyhle lidi to procházejí, jo. Tyhle lidi prostě procházejí těma věcma, o kterých mluvím ve videích. No tak jo. Teď mám ale výzvu pro vás, jo. Prostě já vím, že spousta z vás má další informace. A já prostě vás musím poprosit, abyste taky se mi ozvali a poskytli mi je. Abyste prostě pomohli ukázat veřejnosti, co se v Shinchonji děje. A teď to není prostě proto jako nějaký zničí Shinchonji, jo. Prostě já vím, že oni tak budou prezentovat, tam je úplně fuk. To je prostě jedno, jo. Ale tady jde o to, aby lidi, kteří tam chtějí vstoupit, věděli, co se bude dít. Pokud někdo je s tím OK a řekne, jo, já potřebuju někoho, kdo mi denně bude hlídat, co dělám v jakou minutu, abych byl efektivní, OK. Pokud někdo řekne, hele, já chci trpět spánkovou deprivací pro blaho světa a jdu do toho dobrovolně a jsem si vědom, že ačkoliv na začátku jsem se s nima sešel na kafe a řekli, že se můžeme scházet jednou dvakrát týdně, takže pak to takhle skončí, že každý den budu spát málo. OK, pokud do toho chtějí ty lidi, tak v pohodě. Jo. Jestli chtějí nějaké jako motivace, kde na ně lidi řvou, no tak no problém. Ale problém je, že oni ti lidé jsou do toho postupně nalákáni a vůbec netuší a hlavně jim lháno aktivně, co se tam doopravdy děje. A to je prostě ta moje výzva, teda, protože já prostě už tohle lhání mám dost. A odborníci religionisti, bohužel, se drží nějakých svých rádoby jako etických zásad a všeho možného a prostě nedělají takovéhle věci jako líkování materiálu a prostě jako odhalování toho. Jo. Hrajou si, prostě snaží se vždycky působit neutrálně a já nepotřebuji působit neutrálně, protože já vím, co mi na nich vadí a co zároveň na nich mám rád. Jo. Já nepotřebuji jako si hrát tady nějaký, jako okecávat to, proč to dělají. Jasně, že to je prostě špatně, že takhle řvou na lidi. Jo. A cílem je prostě donutit Shinchonji, aby jasně, jako problém bylo, že doteďka všechno byly svědectví lidí. A Shinchonji vždycky říkali, to není pravda, to se ve skutečnosti neděje. No tak všichni spolupracujte a taky podpořte, aby se pomáhat a ty komunikovat, nevýhat se komunikace. Musíte to dělat. Tohle není správné biblicky? Musíte to dělat. My pracovníci Shinchonji Gyokja, tak to není malé poslání. Pokud nenávidíte druhého člověka, tak Ježíš, jak odpuštěl mým hříchu, tak nad tím přemýšlejme. A také, ten člověk nakrátko, přestože jsme nenávidíme, přestože nenávidíme Ježíše, tak nesmíme řešit přece hřích proti svatému duchu, přece nesmíme odmítat Boží slovo, není to tak. Přestože nenávidíme toho člověka, tak Boží slovo musíme zachovat a musíme pracovat, není to tak? Musíte dobře pracovat, pracovníci. Poslouchejte, musíte pracovat, ať už chodíte do práce, ať už chodíte na brigádu, musíte pracovat. Je schválně, můžu, oni chodí do práce a pracují. Členové také chodí na brigádu a pracují. Pracovníci, ti, kteří máte pozici. Pracovníci. Co děláte? Proč nepracujete? Ježíš, kvůli tobě prolil krev. Duchovému mučeníku kvůli vám prolil krev. Proč nepracujete?
A proč nenávidíte člověka? Proč nenávidíte Boha Ježíše? Proč nepracujete? No přece to je boží práce. Když máte ústa, tak něco řekni. Když se řekne zvýš, zvýš je něco, přijde nějaké slovo, tak to považuji jako hovno. To je pracovník? To je pracovník? Bůh, co by ti asi řekl? Musíš dobře poslouchat. Kvůli ta pozice, to je pravomoc? Kvůli člověku jste přišli do Šinčenzi? Kvůli člověku jste dostali pozice a poslání? Pro boží práci jste dostali přece pozice a poslání. Tak nenávidíte Boha? Nenávidíte Ježíše? Nenávidíte člověk za ním? A nebo? Pracujte. A nevidíte boží situaci? Nevidíte Ježíšovu situaci? Situaci člověk za ním? Jenom vidíte moji situaci a situaci své fyzické rodiny? To nesmíte dělat. Někdo přesto, že nespí a v pláči pracuje. Proč ten, který první se stane asi posledním? Proč ten poslední se asi stane prvním? My, to, že pracujeme, tak to není světská práce. Světská práce. Je to boží práce. Je to práce, která se naplňuje po šestí tisíc, to je krásně nebeské. Přece většině život není zadarmo. Většině život není přece malá věc. U mě perfektně zjevení, tak je... Je to porovnatelné, než u mě nějakou učebnici angličtiny perfektně? U mě práva, studa práva, titul jste k ní studovat. Tak u mě perfektně zjevení, jak moc je to velká věc? Kdo zná krásné nebeské? Kdo zná? A když vám bylo dáno tajemství krásné nebeské, nepracujete? Kdo zná tajemství krásné nebeské? Kteří pastoři? O kolik bran se nachází krásné nebeském? Jak je to stvořeno? Znají to? Znají tajemství krásné nebeské? Znají to? Že to je zapsáno podobenství? Znají pořadí proces předání zjevení? Znají to oni? Když vám bylo dáno tajemství krásné nebeské, největší tajemství, když vám bylo dáno. Jenom jste arrogantní. Proč nepracujete? Dává to smysl? Kvůli mě přece prolil krev. Kvůli nám přece prolil krev. Jeden nebo dva lidé prolili krev? Jako věřící nebudete žít život víry? Žijete život víry, abyste vypadali dobře před lidmi? Musíte být uznáni Bohem, nejde to? Věřící, to, že se dívá do slova, to je špatná věc? Věřící. No, věřící, že dělá práci naplnění Božího království, Boží rodina, když prostě dělá práci Božího království, Boží rodiny, to je špatná věc? Když chodíte na brigádu, tak jak moc chodíte na brigádu, tak to stačí dělat. Když chodíte do práce, tak se učit a dělat to. Já to o víkendu. Když je to špatně, tak mi to řekněte. Někdo, přestože nespí a pracuje. Někdo v slzách pracuje. Společně, víte, co nejvící, že jsou to smůžení, tak společně dejme úsilí, společně dejme tu těžkou práci, společně vyjdeme do krásy nebeské. Moje rodina, když je to společně, když jsme společně, tak to je největší štěstí, není to tak? Fyzická rodina je jenom rodina, duchovní rodina není vaše rodina? Napravte se, navzájem se napravujte, a pokud tam je někdo, kdo nepracuje, tak aby pracoval. Aby pomohl něčím, tak to dělejte. Aby tam nebyl někdo, kdo si hraje. Co řeknou ty lidi na tohleto? Co řeknou ty konkrétní lidé, kteří učili lekce se zapalovačem? Udělám o tom ještě speciální video, protože jsem k tomu dostal další materiály, ještě jako lekci, kterou si k tomu měli nastudovat, k této lekci se zapalováčem. Tak řekněte to. Řekněte teda, když jsou jasný důkazy o tom, že to děláte, tak proč to děláte?
Dneska jsem to psal jedný svojí kamarádce, která tam je a se kterou se snažím furt jako udržovat nějak kontakt, ale jsem na ní občas trošku jako nepříjemnej nebo tvrdej dost. Jakože jí říkám, hele, já vím, že mi lžete. Jo, tak. A ona, proč se mnou furt bavíš, když víš, že ti lžeme? A já říkám, jakože prostě známe se dlouho, takže jako se to ještě předtím, než byla v Shincheonji, jo. Takže si to jako dovoluju vlastně, ale jako překračuju vlastně ty míry, které by zase religionista měl mít, ale vlastně zase, prostě já chci, aby se mnou byla upřímná, jo? Prostě já s ní nebudu hrát nějakou hru a ani s nikým jiným. A jsem rád, že vlastně taky nakonec řekla, co ti na to mám říct. A tvrdila, že to nezná vůbec tím zapalovačem, že to nikdy neslyšela, že teda ti věřím nebo ne. Ale řekla, že vlastně jako je to skandalizování toho případu, který jsem vám přednášel, to můžete samozřejmě pocit, jak jsem to prezentoval v tom minulém videu, a že ve skutečnosti, jako na to napsala. Jo, že to je podobný jako když dřív skauti nebo na bobříky odvahy, když si třeba na sebe lili vosk nebo takovýhle věci, jo. Že co pak jako na tom vlastně špatný, jo. Což OK, můžeme jít touhletou argumentační polemikou a můžeme s tím polemizovat, a já, ale já právě chci o tom, aby právě tohleto Shincheonji řekli veřejně, řekli OK, my děláme takové věci, my se občas jako děláme takové jako až hraniční, věci hraničící s bolestí nebo s nepříjemností, ale řekněte to prostě na rovinu, jo. Žádný takovýhle neznám to, ale vlastně řeknu ti, proč to děláme. Ale neděláme to, ale děláme to, protože, ale neděláme to, no, to mě nemá. Takže to je cílem těch líků, no. Jestli máte tipy na další sekty, nebo jste byli obětí, nebo znáte obět nějaký sekty, já se teďka dozvídám prostě obrovské množství lidí a výpovědí a spousta hnutí, o kterých se ani nepíše a tak dál, tak určitě se mi ozvěte. Vždycky se tomu snažím věnovat a budu rád, samozřejmě můžete si v popisku přečíst podmínky, které se týkají objednávání videí nebo toho, když chcete prostě podpořit to, abych dál dělal tyhle ty videa a zkoumal jak různý sekty, tak prostě třeba i věci, které si objednáte vy. No. Takže s tímhle tím se s vámi loučím a pokud jste na Hero Hero, tak teďka bude následovat vlastně celá ta nahrávka. Takže se mějte hezky a těším se na vás zase příště.